Vítejte u dalších zpráv. Za chvíli bude uvítací písnička a potom se začne uvádět. Tak si nalaďte uši, ať všechno dobře slyšíte. Tak dobrý den. Dneska vítejte u dalších zpráv. Se mnou a s papičkou. Další zprávy. Dneska už, jak jste slyšeli, můžem mít tady ten prášek. Když vás bolí hlava a když vás bolí koule, no to je fakt dobrý lék. A k dalším zprávám. Tenhle prášek, když ho sníte a není vám nic, tak dostanete od mamky vynadáno, protože už se nikdy neprobudíte. Další zprávy. Panadol, Paralonten vyrábí pro nás Zentiva. A další zprávy. Tady tu skleničku už můžete vidět pouze jenom u nás. S panem. Opičkou. Další zprávy. Dále. Už umíme vyrobit takovýhle mikrofon. Takovýhle rádio. To byly naše dnešní zprávy, opět na viděnou. Konečná písnička. Ještě 10 sekund. 9, 8, 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Příště opět na viděnou.